po šílenství, které rozpoutal padlý král, po zradách, jenž byly spáchány, potom kolik duší bylo uvězněno. Existuje ještě stále nějaká naděje na záchranu ostrovů? I stovky let po strašlivých událostech, jenž ostrovy potkaly, se situace nějak nezlepšuje. V temných hlubinách pod hlavním městem ostrovů se zabydlel tvor z dávno zapomenuté minulosti. Na tohoto obrovského pavoučího boha jednoho dne narazila Elise, mocná šlechtična z Noxu. Pavoučí gigant zaútočil ze stínu a zakousl se do Elise na ramene. Ta prožívala agonii, zatímco v ní působil jed a její tělo procházelo změnou. Když jí agonie proměny vyrazila dech, otočila se a spatřila svého nového pána. Jakožto členka Černé růže se Elise vrátila do Noxu. Stále totiž dokáže nabít svou lidskou podobu. Nyní Černá růže poskytuje Elise nekonečný zástup obětí, které ona nabídne pavoučímu bohu. A na oplátku z těchto hrozných ostrovů přiveze všechny mocné artefakty, které tam najde. Říká se, že na ostrovech byla ukryta lebka starodávného vojevůdce z dob, kdy ještě měl lidskou podobu. Tento artefakt by Černé růži přinesl nesmírnou moc. Nyní se Elise vrací do země černé mlhy s nešťastným nápadníkem v patách nebo nějakou snadno přesvědčenou duší. A zpátky ji nikdy nikdo nedoprovází. Vyslancem stínových ostrovů je nesmrtelný duch Kartuš. Není ale jen tak ledajakým vyslancem. Vydává se z ostrovů do okolního světa v roli apoštola smrti a přináší smrtelníkům radosti záhrobí. Kartuš ve smrti vidí pouze krásu a čistotu, dokonalé spojení života a smrti. Hlasy jeho obětí lze za chladných nocí zaslechnout na všech hřbitovech po celém Valoranu. Ne vždy, ale ostrovy vypadaly tak děsivě jako dnes. V dávných dobách, kam nesahá paměť žádného živého tvora, se z hlubin oceánu náhle vynořily ostrovy, pokryté jílem a kamením. Společně s nimi se zrodil i přírodní duch Maokai. Vlastní samota jej čím dál víc stravovala. A tak procházel křížem krážem jeden ostrov po druhém a pátral po známkách života. Na jednom kopcovitém ostrově vycítil proud nespoutané energie, jenž tryskal přímo ze země. Zaryl své mohutné kořeny do hlíny, až narazil na pramen magické životadárné vody a zhluboka se napil. Díky moci této zázračné tekutiny vytvořil stovky malých semenáčků, jež zasadil všude po celém souostroví. Netrvalo dlouho a po celé zemi se rozprostíraly lesy plné života, prosycené zázračnou energií. Pestrá příroda ostrovů k sobě přilákala i další přírodní duchy. Zdejší hojnost očarovala i lidi, kteří sem časem dorazili a vytvořili zde svou osvícenou společnost. Maokai je zpočátku ostražitě pozoroval, ale poznal, že i oni z celého srdce uctívají posvátnost zdejší země. Lidé cítili, že v lesích dříme mocná energie, a tak si své domovy vybudovali co nejdál od nich, aby tuto přírodu nerušili. Maokai se tu a tam zjevil těm, jimž nejvíc důvěřoval, a podělil se s nimi o vzácné vědomosti o zdejších ostrovech, dokonce i o největším z místních darů, podzemním prameni, jenž dokáže vyléčit i smrtelné rány. Staletí plynula a Maokai vychutnával idylický poklidný život. Až jednoho dne přirazila ke břehům ostrovů vojenská flotila. Maokai poznal, že se děje něco velmi zlého. Na míle daleko vycítil Maokai první vlny pohromy, která se měla zakrátko převalit přes ostrovy. Jak se zkáza šířila, Maokai zoufale zarazil své kořeny co nejhlouběji a napil se léčivé vody tak silně, že celé jeho tělo až do konečků těch nejtenčích větviček nasáklo její magií. Zanedlouho ale nákaza pronikla i do veškeré posvátné vody, jenž se na ostrovech vyskytovala. Maokai bezmocně sledoval, jak se všichni, které kdy znal, rostliny, přírodní duchové, zvířata i lidé, mění na pouhé pokřivené stíny.
Jeho zuřivost narůstala. Všechna ta nesmírná krása, kterou vypiplal od drobných semenáčků, vzala během mrknutí oka za své. Otrávená mlha ostrovů Maukaje celého obklopila. Jak z něj vysávala život, jeho tělo se schvěním a praskáním měnilo v masu uzlovitých kořenů. Maukajovo dřevěné srdce však bylo prosycené vzácnou magickou vodou. Vlna z netvořených přízraků a děsivých stvůr se vrhla dokonce i na samotného Maukaje. Ten se do nich v záchvatu zuřivosti pustil svými mohutnými údy a uvědomil si, že pod silou jeho úderů se duchové rozpadají na prach. Dosud nikdy nikoho nezabil, přesto ve svém zběsilém boji s nemrtvými pokračoval. Stahovali se k němu však stále další a další, až jich byly stovky a on se musel stáhnout. Jelikož byl Maukaj dočista sám, ocitl se v pokušení utéct z ostrovů. Avšak v hloubi své pokřivené podoby cítil, že i nadále jej při životě drží posvátná voda. Nemohl se nyní ke své domovině otočit zády. Jakožto první přírodní duch požehnaných ostrovů musel zůstat. Svou jedinou naději a potěšení nachází v bezhlavém násilí. S nímž ničí neživé přízraky, bloudící jeho zemí. Občas se Maukajovi podaří mlhu její duchy překonat a vyhnat je z nějakého lesíka nebo hájku, byť jen dočasně. Dokud se nevzdává, stále existuje malá naděje, jelikož v hlubinách jeho srdce se ukrývá nepošpiněná voda života, jež je poslední šancí na obrození ostrovů.